obou scénářích budu používat našeho fiktivně zvoleného dobrovolníka, slečnu Evu Daňovou, takže se nedivte, když toto jméno zahlédnete v následujících minutách. V průběhu povídání můžete psát své dotazy do chatu, na konci se pak pokusím maximum z nich odpovědět. Celý seminář se nahrává, ale nebojte se, vaše účast nebude zaznamenána. Kolegyně, která mi pomáhá, všem vypnula možnost cokoliv říkat. Kamery si nechte vypnuté. Pojďme tedy na to. Nejdříve na stránce onlinepřiznání.cz klikněte na vyplnit přiznání za rok 2022. Nejdříve pár slov k důležitým částem. Vlevo nahoře vidíte kroky, v kterých se nacházíte. U otázek také můžete kliknout na otazníček, například zde. A otevře se vám help. Je důležité také vědět, že dole na stránce máte možnost online chatu, kde se dozvíte důležité informace. A úplně dole máte možnost uložit na později, to znamená, můžete přerušit vyplňování, zaregistrovat se a uložit si vše na později. Nejdříve si zvolíme balíček, který budeme používat, jsou tu dva. Ten rozdíl mezi nimi je takový, že ten levnější, jednodušší balíček je pro ty, kteří si daňové přiznání chtějí poslat sami. A ten druhý balíček je pro ty, kteří chtějí, abychom daňové přiznání poslali za ně. Doslova můžete tak, zejména v případě, že nemáte přístup do datové schránky, vše vyřídit z domova, stačí jenom, když oskenujete plnou moc třeba s fotoaparátem v mobilu a pošlete nám ji a my vyřídíme zbytek za vás. Ale pojďme tedy na balíček první. Nejdříve na první stránce zvolme tedy papírové přiznání. Jak jsem říkal, první scénář se bude týkat papírového podání. Zvolíme finanční úřad, například 3. A zbytek asi nemusíme rozebírat a jdeme na druhý krok. Jak jsem říkal, v našem scénáři se jedná o zaměstnance, který má jednoho zaměstnavatele. Zvolíme tedy zaměstnání v České republice s jedním zaměstnavatelem a typ pracovního úvazku. Pracovní úvazek bude pracovní poměr. A nyní je důležité zde popsat správně údaje z potvrzení, které vám vystavil váš zaměstnavatel. To potvrzení jsem si tedy předpřipravil, vypadá nějak takto. A v podstatě se vás týká hlavně částka v řádku 1 a poté částka v řádku 6. Nicméně současně se vás může tak týkat i řádek 9 nebo 14. V případě, že tam máte vyplněné hodnoty, tak je tam opište. Takže nyní napíšeme například 678 tisíc do řádku 1, sraženou zálohu. Ostatní typy příjmu můžeme přeskočit, ale pokud se vás týkají, samozřejmě zakliknete. Můžeme pokračovat do dalšího kroku. Nyní zvolíme odečty. Je dobré si uvědomit, že aplikace za vás všechny slevy počítá automaticky, na které máte nárok nebo nemáte nárok, to znamená, základní slevu na poplatníka už je započítaná, tu se starat nemusíte, a ostatní slevy nebo odečty z daně se vám buď objeví nebo neobjeví podle toho, pokud na ně máte nebo nemáte nárok z předchozího kroku. Takže zvolíme hypotéku, zvolíme jednu hypotéku a nyní je důležitá okolnost týkající se, kdy jste se stala vlastníkem nemovitosti, zvolme datum před 1.1.2021. Počet měsíců bude zřejmě 12 u většiny z vás, ale pokud jste hypotéku začali platit teprve v průběhu roku, tak ten počet měsíců bude nižší. Nyní potřebujete potvrzení od banky, která vám hypotéku vede, o výši částky, kterou si můžete z daní odečíst. To potvrzení vypadá nějak takto.
A banka vám to potvrzení vystaví vždy na konci roku, buď vám ho pošle poštou, nebo vám ho pošle nějakým způsobem elektronicky. Toto potvrzení je důležité, dáváte ho jako přílohu k daňovému přiznání. V tomto případě tedy tady máme napsáno 78 tisíc, které opíšeme do kolonky zde. Tím jsme vyřešili hypotéku a jdeme na děti. Říkali jsme, že náš hypotetický poplatník Eva má jedno dítě vyživované. Uvedeme tedy Evičku daňovou, rodné číslo, které si musím nějak vymyslet. Například dáme 85. 15. Tak. V případě, že by vaše dítě bylo mělo průkaz ZTP, tak se uvede tahle ta možnost a zvolíte počet měsíců, po které vaše dítě bylo držitelem průkazu ZTP. Tím bychom měli vyřešený dítě a jdeme na slevu na manžela nebo na manželku. Opět uvedeme jméno, tentokrát to bude Petra, protože paní Eva má manžela, kterého uvádí jako svoji slevu. Nevím. Rodné číslo ilustračně uvedeme stejné, jako měla dcerka, ale samozřejmě ve skutečnosti bude jiné. Pokud předpokládám, jste byli sezdáni 12 měsíců v daném roce, pokud je to číslo jiné, uvedete jiné číslo. A opět je zde možnost zaškrtnout průkaz ZTP v případě, že se vás týká. Tím pádem máte zadanou slevu na manžela, na manželku a vidíte, že v levém okénku už máte vypočtenou daň, kterou dostanete zpět, 51 744 korun. Tím jsme vyčerpali tento krok a jdeme na další krok. Osobní údaje. Zde je potřeba na úvod říct, že osobní údaje zadávat nemusíte, nejsou povinné, pokud chcete daňové přiznání podat anonymně. V případě, že si ho podáváte papírově, tak vlastně ty údaje tam pak můžete dopsat tužkou. V případě, že ho podáváte elektronicky, tak tahle možnost nejde. Nicméně věřte, že bezpečnost údajů je pro nás naprostou prioritou, takže i když sem údaje vyplníte, tak se s nimi nic nestane a objeví se pouze na vašem daňovém přiznání. V tomto případě tedy vyplníme paní daňovou Evu. Použiju moje jiné rodné číslo. A uvedeme nějakou adresu. Je dobré vědět, že pokud daňové přiznání přes nás vyplňujete už po vícekrát, tak máte možnost si nechat předvyplnit adresu z předchozích roků. V tomto případě uvedeme ulici opět daňovou číslo 1. 3. Plníme kontaktní údaje. Kontaktní údaj je dobrý z toho důvodu, že se objeví na daňovém přiznání a v případě potřeby vás finanční úřad na ně může kontaktovat. Stejně tak i e-mail. E-mail tedy, který se objeví na daňovém přiznání. Jelikož vám, teda slečně daňové, vyšel přeplatek a dostane nějaké daně zpátky, tak se automaticky objevilo i okénko, jakým způsobem daně chce dostat zpátky. Uvedeme třeba účet vedený v České republice. Je dobré vědět, že žádost o vrácení přeplatku je automaticky přílohou přiznání, takže se nemusíte o nic starat, jenom vyplníte číslo účtu. A dáme tam třeba banku. Tím jsme dokončili hlavní kroky týkající se vyplňování daňového přiznání. Nyní se jednoduše jenom zaregistrujeme. Svůj e-mail. A můžeme
do dalšího kroku. K platbě já mám slevový kupon, který je pro tento účel, jsem si ho někde nepoznamenal, tak vám malý moment vydržte. Kolegyně mi ho tady hledám. Jinak bychom museli projít celou platbou a tím bychom se trošku zdrželi. Seminář, pomočka, online. Tak asi velkým písmenem. Tak, byli jsme slevový kupon a jsme ve závěrečné fázi, kdy se nám po dotočení kolečka zobrazí daňové přiznání, které, když si otevřeme, otevře se nám PDF soubor, kterým vás rychle provedu. Na první straně je sumarizace nejdůležitějších údajů. Za prvý výsledku, kolik vám vyšla daň, daňová povinnost. Za druhé je tam termín, do kdy musíte daňové přiznání podat. V případě, že by se vás týkala třeba splatba zálohy daně na příští rok, tak to bude zde také uvedeno. A na druhé stránce pak máte konkrétní instrukce k tomu, že se máte podepsat, co máte přiložit k daňovému přiznání a kam máte daňové přiznání poslat. Adresa. Je důležité vědět, že na daňovém přiznání se podepisujete na více místech, obzvláště pokud máte přeplatek na dani, takže je potřeba se podívat a najít ty zavináče, které jsme vám tady dali, u kterých je potřeba se podepsat. Vidíte zde, že je zde i čestné prohlášení o neuplatnění slevy na vyživované dítě. To bude podepisovat váš manžel. Tady je čestné prohlášení vašeho manžela. Týká se to prohlášení, že jeho příjmy nepřesáhly 68 000 korun ročně. V případě, že jste si nejste jistý, které příjmy se do těch 68 000 počítají a které ne, tak si klikněte na ten help, na tu nápovědu té otázky, kterou jsme vyplňovali v kroku 3, když jsme zadávali manžela a manželku. A tím jsme v podstatě prošli daňové přiznání prvního scénáře, které za normální okolnosti byste si jen vytiskli, dali do obálky nebo zanesli na finanční úřad. Nyní tedy zavřu toto daňové přiznání a zkusíme se podívat na scénář druhý, totiž scénář, při kterém se jedná o poplatníka OSVČ, živnostníka, který podává i přehledy a u kterého jsme si tak řekli, že bude například darovat ještě krev. Tentokrát musíme zvolit podání elektronicky. Nezapomeňte, že jste živnostník, který má povinnost podávat daňové přiznání elektronicky. Máte už daňovou datovou schránku určitě zřízenou, znáte login a heslo. Aby jsme neřešili stále jenom pragocentrický model, tak zvolíme tentokrát Brno jako finanční úřad. A jdeme do kroku číslo 2. Zde vybereme OSVČ v České republice a v našem scénáři se bude jednat o hlavní činnost. V případě, že vaše OSVČ není hlavní činnost, tak je důležitý tady uvést jako vedlejší činnost, v kterém případě byste ale měli mít i jinou hlavní činnost. Takže pokud vaše OSVČ není hlavní činností, tak předpokládám, že budete mít dva typy příjmů, jednu hlavní a druhou vedlejší. A co se uplatnění výdajů týče, tak asi víte, že máte na možnosti tři. Jedna je paušál, procento z příjmů, druhé je skutečné výdaje,
takzvaná daňová evidence a třetí je, že vedete účetnictví. To se týká zejména těch, kteří například jsou vypláci DPH. V našem scénáři vezmeme v potaz paušál, protože předpokládám, že se to týká asi nejvíce živnostníků. Můžete zde zadat i svoje IČO a tím se vám načtou všechny údaje o vašem podnikání, jako například činnost podnikání a podobně. V našem testu to dělat nebudeme, nicméně uvedeme nějaké příjmy, totiž zvolíme, že se vydělá 600 000 korun. Nyní tady máme sazba údajů, máte tady 30, 40, 60, 80%. Jelikož netušíte, které procento zvolit, tak si dáme nápovědu a zjistíte, že 80% se týká zejména zemědělské výroby a řemeslníků a 60% se týká drtivě většiny jiného živnostenského podnikání. A 30 a 40% nejsou tak časté případy. Tudíž z největší pravděpodobností se vás bude týkat 60%. Automaticky se vám vypočtou výdaje a zde uvedete ještě název činnosti, kterou jste se zabývali. Tak vzpomeň příklad administrativní činnost. V případě, že činností máte více, zadáte druhou činnost. Je důležitý brát potaz, že OSVČ můžete začít v průběhu roku 2022, to znamená, ne všichni budou OSVČ po celý rok. V tom případě je potřeba zde zadat i zahájení a přerušení činnosti v případě, že se vás týká, ale berme v tomto případě, že jste OSVČ po celý rok. Přehledy pro sociální a zdravotní chceme vygenerovat. A tím jsme první krok vyplnili, co se příjmu týče, a můžeme jít na druhý krok. Jak jsme říkali, náš živnostník daroval krev, zaškrtneme krev, dáme počet odběrů, řekněme dvakrát, a krev daroval v jednom zařízení, protože chodí stále do stejné nemocnice darovat krev. Je dobré na tomto místě ještě zdůraznit, že čím víc slev a odpočtů uplatníte, tak tím samozřejmě větší daňovou slevu, respektive tím nižší daň budete mít, což je asi automatický k chápání, ale ne všichni dávají pozor na všechny odpočty a slevy, které můžou uplatnit. To znamená, je dobré si uvědomit, které možnosti zde máte. Jdeme do dalšího kroku. Ten se týká přehledu, protože jsme OSVČ. Vyberte zdravotní pojišťovnu. Tak dáme třeba OZP. Nyní musíte vyplnit zálohy na zdravotním pojištění, které jste zaplatili v předchozím roce. Tuto částku vám zdravotní pojišťovna pošle dopisem, ale asi jenom online do nějakého jejich portálu, takže se tam musíte nalogovat a stáhnout si takový dopis. Bude tam řečeno, kolik jste uhradili na zdravotním za předchozí rok. V případě, že tento dopis nemáte nebo nemáte login do zdravotní pojišťovny, tak si aspoň sečtěte částky, které vám odešly z účtu, pokud takový existují, na placení zdravotní pojistky za předchozí rok. Tak já tady uvedu třeba 20. 4 000. Nyní zaškrtněte, zda jste byl u této pojišťovny nebo byla po celý rok, což je většinou ten případ. A pak je nutné ještě uvést okolnosti, které se vám tady nabízí. V případě, že se vás některá týká, zvolte ji, můžete zvolit i více těch možností. A nicméně v našem případě uvedeme nic výše uvedeného. V případě, že byste ale třeba byli mateřský nebo jinou okolnost, tak je tohle to podstatná věc, protože tím ušetříte na pojistce. Zálohy na zdravotní pojištění platím z účtu. Tento údaj je důležitý z toho důvodu, že na tento účet vám pak pojišťovna bude případný přeplatky vracet.
ví se tento účet i na přehledu, takže je dobré ho vyplnit. A můžeme jít na sociální. A opět vybereme pracoviště sociální, to znamená, když už jsme byli v Brně, tak dáme Brno. Nyní zase vyplníme zaplacené zálohy. Ten dopis se zaplacenými zálohami dostanete opět od České správy sociálního zabezpečení do svého online účtu, kde si ho můžete stáhnout. Ten výpis vypadá asi nějak takto, kde budete mít uvedený předpis záloh a úhrada. Takže nás se týká tato částka 8523 korun, kterou tady uvedeme. Variabilní symbol důchodového pojištění je také velmi důležitá věc. Najdete ho opět v online účtu, nebo je uveden zde v popise. Upozorňuji, nejedná se o vaše rodné číslo. Opět vybereme měsíce, po které trvalo podnikání jako hlavní činnost. V případě, že jste platil nemocenské pojištění nebo platila a současně jste z něho pobíral nemocenské, tak byste měli zaškrtnout tento checkbox a vyplnit ještě následující měsíce. Většinou ale se to poplatníku netýká. Daňové přiznání podáváme elektronicky a další rok budu podnikat na hlavní vedlejší činnost, nebo už podnikat nebudu. Drtivé většině se bude týkat opět hlavní činnosti, ale kdybyste s podnikáním například přestali nebo jste ho změnili na vedlejší činnost, je to důležité zde vybrat. A upozorňuji, příští rok se tím myslí rok 2023, který je teď v podstatě. Tak a tím jsme vyčerpali tento krok a můžeme na další. Opět jsme v osobních údajích. Tentokrát je vyplnit musíme, protože jako OSVČ podáváme elektronicky a osobní údaje tam být musí, takže teď si vezmeme naši daňovou EBU. Hodné číslo vyplníme s paní 85. A vybereme adresu, tentokrát už ji máme předvyplněnou. Vybereme, napíšeme opět kontaktní telefon. A kontaktní e-mail. Jdeme do posledního kroku. Jenom ještě upozorňuji, nyní vidíte že tady v levém rámečku, že daň vychází 4260 korun k úhradě, sociální vychází na 26 000 k zaplacení a zdravotní vychází na 7518. Máte to tedy tady napsáno, můžete si případně ty okolnosti měnit a aplikace vám je přepočte, pokud si nejste třeba zjistí nějakými okolnostmi. V posledním kroce, jelikož podáváme elektronicky, tak musíte nahrát přílohy, které jsou povinnou součástí daňového přiznání. To znamená, nahrajeme potvrzení o darování krve. To znamená formulář, který vypadá asi takto. V případě, že darujete krev, tak vám toto potvrzení vystaví ta nemocnice nebo místo, které odebírá krev. A vidíte, že tady je napsáno, že dvakrát celkem za dané období. Takže vyplníme, vybereme daný soubor. Tak. A je dobré vědět, že si můžete soubor také prohlédnout. Případně stáhnout, smazat a nahrát jiný. V případě, že byste potřebovali do daňového přiznání vložit další přílohy, tak máte možnost je přidat zde. Jedná se například o to čestné prohlášení manželky o příjmu, které jsme vyplňovali v předchozím scénáři.
formulář si zde můžete stáhnout a vytisknout, naskenovat a nahrát. Nicméně my jdeme do dalšího kroku. Opět použijeme on. Tentokrát je výsledek trošku složitější, tak až se nám dotočí kolečka, tak vás jim provedu. Máme zde daňové přiznání, přehled od zdravotní pojišťovny a přehled pro Českou správu sociální zabezpečení ve formátu PDF. Tyto první tři soubory jsou pro vaši informaci jenom, které si můžete vytisknout a založit. A níže pak máte stejné informace, ale v formátu, který je elektronický a který jde poslat přes datovou schránku. Vidíte, že daňové přiznání je ve formátu XML, stejně tak přehledy pro sociálku. Zdravotní pojišťovnu se posílá v PDF-ku. Není to chyba, je to správně. Daňové přiznání můžeme poslat jednoduchým kliknutím na odeslat přes datovou schránku, kde vyberete, kde můžete ještě v tomhle tom kroku připsat nějaký údaj do textové informace, většinou to není potřeba, jenom kdybyste potřebovali, a potom se už automaticky dostanete na stránku, kde se nalogujete do datové schránky. Login a heslo musíte znát, v případě, že neznáte, myslím, že na jakémkoliv checkpointu v Česku vám ho na počkání vygenerují znova. Po nalogování do datové schránky už tam je jenom jedno tlačítko na odeslat a tím je proces ukončen. Totéž pak uděláte i pro zdravotní pojišťovnu a pro Českou správu sociálního zabezpečení. Tímto způsobem je daňové přiznání včetně přehledů posláno a vy už jenom čekáte. Buď na přeplatek, anebo na další daňový rok, abyste si toto mohli zopakovat. Je důležité si uvědomit, že v případě daňového přiznání i přehledů nám v tomto scénáři vyšel dluh, to znamená v průvodním dopise, v tom PDF-ku, které máte, vidíte, že tady je napsáno, kolik máte zaplatit, dokdy to máte zaplatit. Současně je zde i číslo účtu, případně QR kód pro platbu, kam danou částku máte poslat a s jakým variabilním symbolem. Totéž se týká například přehledu pro zdravotní pojišťovnu. Opět máte tady částku, kterou máte uhradit, dokdy a číslo účtu, kam jít uhradit. Myslím si, že tím jsem se asi vyčerpal, co se informací týká, a já si myslím, že vedám teď prostor dotazům. Takže pokud máte nějaký dotaz, pište do chatu, kolegyně mě tady dotazy předá. Dotazy jsme sbírali i přes jiné sociální sítě, tudíž se nám tady nastřádali nějaké, tak já se pokusím rychle zodpovědět. Každopádně pro vás, kteří vydrželi, děkuji vám za pozornost a pojďme na dotazy. Tak, první otázka. Kdy mi dorazí přeplatek? Už jsem podal přiznání na začátku března a zatím nic nepřišlo. Daňové přiznání, když podáte, tak pokud bylo podáno do 3. dubna v řádném termínu, tak přeplatek dorazí nejpozději do konce dubna. Finanční úřad má na to 30 dní na zaslání přeplatku, takže buďte trpěliví, určitě to dopadne. Druhý dotaz tady mám, co když nemám na zaplacení daně, no, to je zajímavý dotaz. V případě, že máte daňový nedoplatek a je významný a vy nemáte peníze, což se samozřejmě může stát, obzvlášť u podnikatelů, tak od toho je tady institut odkladu daňového přiznání, který vám dá aspoň pár měsíců navrch. Můžete také požádat finanční úřad o splátkový kalendář,
nebo napsat žádost, ale musíte ji nějak zdůvodnit. Nicméně, co vám můžu navrhnout, je, my taky děláme odklady. Když se podíváte na web odklad.cz, tak tam si můžete odložit daňové přiznání o 3 měsíce vlastně bez nějakých problémů a bez nejistoty. A máte to tím vyřešený. Ale samozřejmě, pokud nebudete mít na zaplacení daně ani potom, tak to už vám neporadím. Tak další dotaz je, byl jsem v paušální dani a porušil jsem režim. Měl jsem vyšší příjmy z pronájmu. Prý musím podat daňové přiznání, jak to je. Pokud jste měl jiný příjem, který přesáhl 15 000 korun, tak musíte podat daňové přiznání i přehledy. Je důležité se uvědomit, že pro rok 2023, to znamená až pro další rok, pro tento rok, se tento limit zvedá na 50 000 korun. Nicméně v těch situacích, kdy se přechází z paušálního režimu na jiný nebo s tím nějak více manipulujete s tím paušálním režimem, není to vždy úplně tak triviální, takže tam bych si dovolil doporučit raději to zkonzultovat. Kdybyste potřebovali takovou konzultaci, tak moji kolegové vám ji rádi zajistí, stačí nám napsat třeba a nějak se s vámi spojíme a vyřešíme to. Ale v tomhle tom jednoduchém případě je to tak, že musíte tedy podat daňové přiznání i přehledy v případě, že jste to porušili, ten paušální režim. Tak další otázka tady je, podle čeho vyberu finanční úřad? Podle trvalého bydliště či pracoviště? Vždycky se finanční úřad vybírá podle trvalého bydliště. Takže tam je to jednoduchý. A další otázka, jaké jsou povinné přílohy přiznání? Slevy na děti a manželka. No, v případě slev na děti, pokud poprvé uplatňujete dítě, musíte doložit rodný list a v případě manželství oddací list. To by mělo být všechno. Tak. Nicméně pokud jsou děti už zavedeni na finančním úřadě, tak vyplňujete v podstatě rodné číslo a finanční úřad si to už spáruje, takže tam se už pak u dětí nic nedokládá. Ale je důležité myslet na to, že v případě, že uplatňujete slevu na děti, tak je potřeba ještě od vašeho manžela nebo manželky uvést prohlášení, že on nebo ona neuplatňuje slevu na dítě. To prohlášení máte taky v naší aplikaci k dispozici. Bylo vidět jako jedno z těch příloh daňového přiznání, které jsme tam řešili v tom prvním scénáři. A je také dobré, ještě mě napadá vědět, že v případě, že je potomek starší 18 let, pořád můžete čerpat slevu na dítě, ale týká se to jenom případů, kdy studuje, to znamená, potřebujete ještě přidat potvrzení o studiu. Tak, doufám, že jsem tohle odpověděl správně a vyčerpávajícně. Víc otázek se nám tady teď nesešlo, takže já bych se s váma rád rozloučil. Děkuji ještě jednou za pozornost a doufám, že se vám daňové přiznání povede. Není to rocket science, takže věřím, že se to stane a za rok se zase uvidíme znovu. Tak díky moc a shledanou.